Hezký dobrý den ze Stockholmu, ze Švédska, kde je všechno připraveno na další díl Diamantové ligy. Město, které je momentálně zalité sluncem, skutečně ve Stockholmu panuje velmi příjemné počasí. Vítr, který fouká do cílové rovinky dozad, zhruba okolo metru až 2 metrů za sekundu, takže pokud by to vydrželo, tak se můžeme dočkat docela zajímavých časů na 200 nebo na 100. No a můžeme se dočkat také zajímavého vystoupení českých atletů, protože hned trojice se dnes představí v rámci Diamantové ligy 26 stupňů Celsia pro sprintery, pro technické disciplíny velmi příznivé podmínky. No a abych tedy doplnil tu trojici českých atletů, Michala Hrubá ve výšce, Radek Juška v dálce, no a Jakub Holuša v závodě na 1500 metrů. Jakub Holuša, který v podstatě přejel z Oslo, tak jako celá řada dalších atletů, dokonce byl vypraven zvláštní vlak, byly vypraveny zvláštní vagóny, určené právě pro atlety, kteří přijížděli z Oslo do Stockholmu, tak aby zvládli obě dvě tyto zastávky Diamantové ligy, které na sebe těsně navazují před tím, než bude další pauza na národní šampionáty a také na mistrovství Evropy atletických týmů. To je soutěž, kterou příští týden hostí francouzské Lille o příštím víkendu a samozřejmě zásluhou českých atletů máme komu fandit v té elitní skupině a na obrazovkách České televize uvidíte všechny zajímavé momenty z tohoto atletického víkendu. Tady už je závod na 400 metrů překážek, závod, ve kterém nechybí jedna z těch nejvýraznějších osobností čtvrtky překážek posledních let ve čtvrté dráze Bershon Jackson. Tady je ovšem Amadeo Casseran z Francie v dráze číslo 5, dva největší soupeři. Tedy bok po boku určitě do celkového pořadí chce promluvit i Yasmany Kopejo, turecký reprezentant, který je v dráze číslo 6 a má doma bronz z olympijských her v Riu a také titul evropského šampiona z loňského roku z Amsterdamu. Bershon Jackson, to je olympijský medailista, má doma bronz z Pekingu, je to mistr světa už z roku 2005. Závodník, který dokázal vyhrát letos hned ten první závod v Šanghaji. Tady pojďme pěkně od 8. dráhy, Jack Green, 25-letý britský závodník, který je tradičně také členem britských štafet na 4x400 metrů. A jinak je to také mistr Evropy v té kategorii do 23 let. Karsten Warholm z Norska, teprve 21-letý mnohonásobný norský šampion, který v Oslo vylepšil norský rekord na 48-25 a pro rodáka z Ulsteinviku to byl skutečně jeden z těch životních závodů. Yasmany Kopejo, rodák z Kuby, který od roku 2012 reprezentuje Turecko, respektive od roku 2012 žije v Turecku, reprezentuje od roku 2014. 30-letý Mamadou Casseran letos má zatím životní formu 48-40 v Ženevě, to bylo vylepšení osobního rekordu. To Bershon Jackson se ke svému osobáku 47-30, k osobáku starému 12 let, zatím letos ani nepřiblížil, nejrychleji v Kingstonu na Jamajce 48-63. Rasmus Mägi, 25-letý nejlepší estonský sportovec loňské sezony, loňského roku 2016 a zatím také vedoucí závodník v tom hodnocení Road to the Final, tedy cesta k finále, má 10 bodů z předchozích dvou závodů Diamantové ligy. Luis Jacobus van Zyl, 31, má před sebou ještě dvouletku, kterou plánuje věnovat atletice, nejprve mistrovství světa v Londýně a potom také hry Commonwealthu v roce 2018 a pak už chce skončit. No a Isaac Anderson, 21-letý domácí čtvrtkař, překážkář, mistr Švédska z loňského roku. Tak, letošním tabulkám zatím stále vévodí řidič nákladňáku z britských Panenských ostrovů, Kyron McMaster. Jediný se dostal pod 48 sekund. Karsten Warholm se tím skvělým výkonem z Oslo dostal na třetí místo letošních tabulek. Set.
Bylo hodně dlouhé čekání na úvodní start. Hlavní papírový favorit je čtvrtá dráha Jackson, pátá dráha Han, šestá Kopejo a po výkonu z Oslo také sedmá dráha Warholm, který zahájil skvěle a Jacka Greena dostihl po několika metrech. Warholm stále přebíhá překážky jako první, jednoznačně jako první. Za ním tam teď bojuje Mamadou Kaseran. Brashon Jackson také zrychluje, ale stále Warholm na první pozici. Teď uvidíme, kolik sil si odnese do cílové rovinky. Kopejo, Jackson mají co dělat. Han už trochu odpadl, naopak dopředu jde Van Zyl. Warholm stále na prvním místě, soupeři se blíží, ale Warholm má ještě dost energie na to, aby vítězně proběhl cílem v čase 48.84. Tak není to sice vylepšení norského rekordu, ale je to další skvělý čas pro Warholma a další vítězství. A Warholm se posouvá na 16 diamantových bodů. Druhé vítězství v řadě pro tohoto norského překážkáře. Brashon Jackson vypadal, že je na tom dobře, ale zase mu v závěru trochu se rozpadl rytmus a nakonec tedy skončil hluboko v poli poražených. Na druhém místě Luis Jacobus Van Zyl. Ale Warholm, to je muž posledních dnů. ...48.82 pro Warholma, Megi 49.16, Kopejo 49.18, čtvrtý nakonec se Jack Green 49.29. Sean Jackson až na šesté pozici, zatím to není jeho rok. Šanghaj vyhrál, pak ještě běžel v Kingstonu, ale časy zatím úplně neodpovídají té historické kvalitě, kterou Brashon Jackson, Batman z Miami měl. Tady je norský mladíček. Disk je dnes znovu spojen do mužské a ženské soutěže. My se podíváme, jak si vedou ženy. Yami Perezová bojovala v Oslo o vítězství a se Sandrou Perkovičovou nakonec prohrála jenom o nějakého půl metru. Tady ovšem Yami Perezová zahajuje výkonem 67 metrů a 92 cm. To je její letošní nejlepší pokus. Ani ne metr zbývá Perezové k osobnímu rekordu. Jsem zvědav, jak Perkovičová odpoví. Znovu šest závodnic, kromě Perezové, tedy Chorvatka Perkovičová, suverenka posledních sezon, loni neporažená. Je tady také další Kubánka Kabajerová, Francouzka Robert Michonová, Němka Millerová a její krajanka Julie Hartingová. Znovu závodí stejně jako mezi muži její manžel Robert Harting a i jeho bratr Christoph. Sandra Perkovičová zatím rekordmanka, co se týká počtu diamantových vítězství. 26krát dokázala už Sandra Perkovičová vyhrát závod diamantové ligy. Tenhle pokusí 27. triumf zatím nepřinese, protože to bylo méně než u Perezové, 67 metrů a 61 cm pro Perkovičovou. Takže druhé místo. Tady je Nadine Millerová, také zkušená 31letá závodnice, která má doma stříbro z mistrovství světa 2011. Rodačka z Lipska, která se před 4 roky rozhodla uzavřít partnerství se svojí dlouholetou přítelkyní Sabinou.
Ale Nadine Müllerová 65 metrů 74 cm a to jí zatím stačí na třetí místo. Už jen 2 cm zbývají na letošní nejlepší výkon této německé závodnice. Tyčka žen také ve velmi podobném obsazení jako před několika dny v Oslo. Jarislej Silvaová, Angelika Sidrovová, Angelika Pengcnová, Eliza McCartneyová a další. Tady ovšem pokračuje rodina Hartingu, Robert Harting. Přesunuli jsme se tedy do disku mužů. A Robert Harting v první sérii 65-59. Ve druhé si polepšil na 66 metrů a 20 cm. A znovu posunul svůj letošní nejlepší výkon, protože v Oslo to bylo 65-11. Tam to stačilo na páté místo. Teď 66-20, ale zatím teprve druhá série. Filip Milanov, 25-letý belgický diskobolos. Také on byl v Oslo celkem spokojen se třetí pozicí. Teď Milanov přehodil Hartinga 66-41. 66-41 pro Milanova. Takže také pro Milanova vylepšení letošního nejlepšího výkonu. A jde i před Daniela Stola, který zatím vedl výkonem 66-25. Teď Fredrik Dacré, to je 23-letý jamajský vítěz panamerických her z roku 2015 a zase o něco posunul Fredrik Dacré tu hranici vedoucího závodníka. Už je to za 67 metrů. Fredrik Dacré, který letos hned vlastně na úvod sezony na Jamajce v únoru hodil ten zatím výkon roku, 68-88, teď 67-04, no a Daniel Stoll rázem na třetím místě, 66-25 v první sérii, před domácími fanoušky, sice v závěru disk trochu sklouzl z toho vzduchového polštáře, po kterém plachtil, ale i tak jde 24-letý rodák z Järfalla na první místo. Oslo vyhrál za 68-06, teď 67-34. A Daniel Stoll jde před Dacrese, před Milanova. Harting je čtvrtý. Ještě stihneme další pokus Filipa Milanova. Třetí série Filip Milanov a jeho disk takhle dolétl na 67 metrů a 5 cm, takže o centimetr se dostává před Fredrika Dacrese. Pořadí po třetí sérii tedy Daniel Stoll, Filip Milanov, Fredrik Dacré, Robert Harting a potom Andrius Gudžius, Piotr Malachovský, Christoph Harting a Axel Hörstedt. My se můžeme přesunout znovu na ovál, kde se chystá závod žen na 3000 metrů, celkem 12 běžkyň. Připraveno. A samozřejmě pro domácí fanoušky dvě hlavní favoritky, Sara Lachtiová a Mera Bachtahová. Tady je Mera Bachtahová, stejně jako v roku 2014 na 5000 metrů. V Amsterdamu skončila na stejné trati druhá za Jasmin Čanovou z Turecka. Sara Lachtiová, rodačka z Klipanu, letos vylepšila svůj osobní rekord na této trati na 8.50.97. No a představujeme si další závodnice, určitě do boje o vítězství chtějí promluvit Etiopanky, ať už je to Azemra Gebruová, anebo tam než Tesfajová, která si letos v Ostravě
vylepšila osobák na 8.40. Pardon, letos. Samozřejmě loni v Ostravě na Zlaté Tretře. O tempo se postará Zoe Bachmanová z Austrálie a také Tamara Tvěrtostupová, což je ukrajinská výlařka. Co jsme ji znali i z půlky. Kolo 69 sekund na kolo by měl být ideálně rozběhnutý tento závod. Zemra Geblová ovšem zahajuje podstatně rychleji. Závodnice, která v roce 2011 vyhrála africký titul mezi juniorkami na této trati. Teď už je Tamara Bachtalová. V roku 2008 žije tato rodačka z Eritreje ve Švédsku. Její maminka byla v Eritreji uvězněna, zemřela ve vězení. Rav pak měla odejít do své země, do Eritreji, aby si odsloužila povinnou vojenskou službu. Rav odmítla, že se nebude vracet do země, která její maminku nechala zemřít v žaláři. A od té doby má v Eritreji status dezertérky. Já si myslím, že opravdu azyl v Evropě je naprosto oprávněný. Teď pokus Andriuse Gudžiuse. Tok někam na první místo, 67-29, takže na stola to nestačí, ale Gudžius jde na druhé místo za Švéda. Jak teď odpoví Fredrik Dacré, který se rázem propadl na čtvrtou pozici. 67.04, to byl zatím jeho nejlepší výkon a teď disk vypadá, že letí nejdál ze všech. Jednoznačně 68 metrů pokořeno, 68 metrů a 36 centimetrů. 68.36 a už se zase o něco víc přiblížil ke svému vlastnímu výkonu sezony. Takže první pozice pro Dacrése. Teď ještě stol, který se ovšem neudržel v kruhu. Takže Daniel Stoll tentokrát nezapisuje další zdařený pokus. V čtvrté sérii tedy Fredrik Dacré na prvním místě 68.36, druhý Daniel Stoll 67.34 a Andrius Gudžius 67.29 na třetí pozici. Závod žen na 3000 metrů tentokrát není závodem, který by byl od diamantové vody. Je to kategorie těch takzvaných národních běhů. Ale samozřejmě s mezinárodní účastí Postupová zatím stále drží své tempo, tak jak ho měla naplánované. Zadní Zoe Bachmanová a pak už Mera Bachtalová, také Azemra Gebrulová, která se tam drží hned za Bachtalovou. Čelní skupince ještě Perut Čemutejová, také Hatemneš Tesfajová, Adela Abdulkadírová. Rychlý pohled do sektoru, kde bojují tyčkařky a Angelika Bengtsonová se takhle na podruhé přinesla přes 4 metry 55 cm. Už na té předchozí výšce 440 měla trochu problémy. Tam skočila až na potřetí, teď 455 na podruhé, vyrovnává si svůj letošní nejlepší výkon. 455 mají za sebou zdárně Angelika Sidorovová a také
tyčkařka z Venezuely, Robeilis Peinádová. Jarislej Silvová. Zatím jeden nezdar. Liza McCartyová z Nového Zélandu, stejně jako v Oslo, trochu hledám svoji formu z předchozích týdnů. Skončila už na 4.40 neúspěchem. Zvoj Vakmenová teď osamocená vepředu. Drží tempo, tak jak ho měla naplánované, ale Meran Bachtalová ztratila kontakt. V Riu, tam závodila na 15 stovce a skončila ve finále 6. Před dvěma lety to vypadalo, že možná její atletická kariéra skončí. Měla takovou sérii nepříjemných zranění, v podstatě musela vynechat celý rok. Ten její loňský návrat pak byl velmi solidní. Včetně medaile z Amsterdamu. Teď Silvová, druhý pokus a se štěstím Silvová laťku překonává. Takže Jarislej Silvová, která zvítězila v Oslo před Sidorovou a Rysičovou, teď bojuje o další vítězství. Znovu chybí Katarína Stefanidiová z Řecka, nejlepší tyčkařka této sezony. Pakmanová si teď tempo odvedla, sice jak měla, ale hlavní skupinka zůstala s odstupem. Sara Lahtiová, to je 22-letá Švédka, která na rozdíl od Bachtalové spíš vyznává ty delší vytrvalecké trati. Ostatně v Riu startovala na 10 000 metrů a vylepšila švédský rekord na této distanci. Je švédskou rekordmankou v půlmaratonu. To startovala v New Yorku na newyorském půlmaratonu a trať zvládla za hodinu 9 minut 58 sekund. Celkově doběhla 6. Samozřejmě pro Lahtiovou je zapotřebí spíše vést tempo. Ona nemá ráda nějaké rychlé závěry. To spíš bude parketa pro Bachtalovou, kdyby na to došlo. Zemra Gebruová se tam stále také drží v té čelní skupince. Od těch svých juniorských medailí, ať už to bylo z afrického šampionátu nebo z mistrovství světa v krosu, trošku zmizela z hledáčku, přece jenom v té etiopské konkurenci se nebyla schopná prosadit na ty největší akce. Gebruová na druhém místě za Bachtalovou. Ještě je tam také Delala Abdulkadírová, což je reprezentantka Bahrajnu. Stále taková 18-letá závodnice, která se teď ještě snaží udržet, naopak ztrácí podle očekávání Lahtiová ve chvíli, kdy se zrychlilo. Už ani Haftem než Tesfajová neudržela tempo. Bachtalová a za ní Gebruová, takže souboj těchto dvou běžkyň, které výčkově jsou tedy velmi nevyrovnané. Gebruová je někam k ramenům Bachtalové. No, stále ještě Abdulkadírová v kontaktu, ale spíš to vypadá na to, že Gebruová s Bachtalovou budou bojovat o vítězství. A Gebruová teď nastoupila, ale Bachtalová reaguje. Bachtalová, která má delší krok, delší nohy, teď znovu zrychluje a jde na první pozici a vypadá a už je to tak, že také vyhraje Bachtalová nakonec první čas 8.47.09. Druhá Azemra Gebruová, třetí Dalila Abdulkadírová, čtvrtá Sara Lahtiová. 8.47.07 nakonec oficiálně čas Meran Bachtalové, takže se jí nepovedlo vylepšit osobní rekord, ten má ještě o 4 sekundy lepší. Ale před domácím publikem si připsala vítězství v tomto závodě, který, jak říkám, není započítáván do hodnocení Diamantové ligy. Tam zatím suverénně vede Helen Biriová, protože vyhrála jak v Šanghaji, tak v Římě.
Mantovce se běhá trojka pětka, ta kombinace. Ale byl to hezký souboj mezi Azemrou Gebruovou a Mera Bachtaovou. Bachtaová letos v Bělehradě na evropském halovém šampionátu běžela znovu 15 stovku a doběhla na 4. místě. No, pro Gebruovou vlastně nejlepší výsledek v diamantové lize, v závodech diamantové ligy, když jak říkám, tohle není běh, který by byl počítán do diamantové statistiky. Je pravda, že Azemra Gebruová v 25 letech stále není schopná se probojovat mezi tu absolutní etiopskou ženskou špičku. Sandra Perkovičová, ta je na absolutní špičce diskařských ženských soutěží, ale prozatím jí patří druhé místo, 67 metrů 61 cm v první sérii. Tohle je blízko k Perezové, ale stačit to asi nebude. Perezová stále 67,92 na prvním místě. Perkovičová měla co dělat, aby se udržela v kruhu. A kilogramový disk pak padal hodně po hraně dolů, 67,75. Malé zlepšení. Ovšem pouze co se týká výsledku, nikoliv co se týká umístění. Nady Millerová stále třetí, 65,74. Sandra Perkovičová už má jenom jeden pokus na to, aby uhájila svoji sérii neporazitelnosti. Loni neprohrála v celé sezóně. A to zatím taky ne. Ičkařské sektoru. Zdařený pokus Nicole Bichlerové na 4 metrech 55 cm. Bichlerová se tedy zachraňuje v soutěži. Byl to už její třetí pokus na této výšce. 33-letá rodačka ze švýcarského Bílu. Taková závodnice, která bývá většinou hodně vyrovnaná. 455 cm je její obvyklá výška, když se rozeběhne letní sezona. Zatím stále čeká na nějaký výraznější výsledek. Teď Robert Harting. Zatím jediné, co ho může těšit, je to, že vede nad svým bratrem, ale to je obvyklé, protože Kristof Harting ještě svého bratra Roberta nikdy neporazil. Robert Harting zatím 66-20, což stačí na 5. místo a teď to není lepší. Harting si ani nenechal změřit ten 5. pokus v soutěži diskařů. No i v mužském disku je to trošku změna stráží. Robert Harting, který má doma 3 tituly mistra světa, je olympijským šampionem z roku 2012. Už v Pekingu v roce 2008 byl 4. Teď ovšem vede Frederic Dacré. Jamaika už nejsou jenom sprinteři, tohle ovšem nebyl pokus, který by Dacresovi polepšil. ,36 cm, to je zatím stále vedoucí pokus Dacrese. Jak říkám, letos posunul jamajský rekord na 68,88, to bylo v únoru v Kingstonu. Ale rozhodně to nebyl jenom takový výkřik do tmy. Je schopen neustále útočit a bojovat i s těmi nejlepšími, tak jak to převedl v Oslo, kde byl druhý za 67-10. Tam vyhrál Švédstol. V Šanghaji tam se zase radoval Filip Milanov před Malachovským a Stolem, takže také Milanov už má nasbírané diamantové bodíky, které by mu měly zajistit start ve finále. Pro
Zatím na čtvrtém místě 67-05 ve třetí sérii zůstává stále jako nejlepší pokus tohoto Belgičana, studenta digitálních umění na univerzitě v Kotríku. Tak a teď 24-letý švédský pořízek. Už čtyřikrát dokázal vyhrát švédský šampionát. Teď útočí z druhého místa a nestačí to na Dakrese. 67-34 zůstane stále jako nejlepší stólův zápis v dnešní soutěži, který už letos několikrát atakoval i svůj osobní rekord. Ten má stále hodnotu 68-72, je z loňského roku z švédské Sollentuny. Letos se několikrát dostal přes 68 metrů, ať už to bylo v americkém Salinas nebo v německém Halle a také naposledy při závodě Diamantové ligy v Oslo. Jsme na další postupné výšce a představí se na ní Nicole Buchlerová, 465 cm zvládá hned na poprvé. Tak po tom trápení na předchozích 455, teď 465, sice bez rezervy, ale laťka na stojanek zůstává. Nicole Buchlerová najednou ve velmi dobré pozici. Angelika Bengtsnová, 440 na potřetí, 455 na podruhé, 465 hned na poprvé. Tak dvojnásobná juniorská mistryně světa z let 2010 a 2012, která vyrazila do Francie, protože rodiče se s ní domluvili, že když chce tady opravdu dělat tyčku vážně, tak prostě momentálně není lepší tréninková skupina než skupiny francouzské. Takže Bengtsnová, která se připravuje ve Francii a fandí Paris Saint-Germain, také skočila na poprvé 465. Čtvrtka mužů. Rafał Omelko v dráze číslo 8, 28-letý polský čtvrtkář. Hned za ním Kevin Borle, který dnes tedy jako jediný reprezentuje tuto čtvrtkařskou rodinu. V šesté dráze Matthew Hudson-Smith z Velké Británie, 22-letý mladík, který... Ne, tam měl být Hudson-Smith, ale... Byl tam Konradý. Baboloky tebe, ano, ten je v páté dráze. Baboloky tebe, který v Oslo vyhrál v čase 44-95. Tady Steven Gardiner z Baham, 21-letý vytáhlý sprinter, který se narodil na Můrových ostrovech. Rabah Youssef, to je rodák ze Sudánu, který reprezentuje Velkou Británii v dráze číslo 3, ve druhé Luka Janežič, to je slovinský čtvrtkář. No a v první dráze Unkabecen Kobol z Botswany. Co se týká letošních tabulek, tak zatím jediný, kdo se dostal pod 44 sekund, byl Američan Fred Carley. V Austinu zaběhl čas 43.70. Steve Gardiner 44.26 v St. George na druhém místě letošních tabulek. A byl to pro něj vylepšení osobní a zároveň také bahamský rekord. Takže Steve Gardiner ve čtvrté dráze jako jeden ze spolufavoritů tohoto běhu. Steven Gardiner ve čtvrté dráze, Pablo Kitebe, vítěz Oslo v dráze číslo 5. Oba dva odstartovali velmi dobře. Pablo Kitebe už je
před novým, ale podívejte se, jak teď Gardiner natáhl svůj krok, zvýšil frekvenci a vytáhlý sprinter z Bahám jde na první místo. Je to souboj mladíků, 21 let Gardiner, 20 let Hebe a teď to bude kdo z koho. Gardiner ještě hájí své první místo, Hebe se dotahuje, ale zatím to na Gardinera nestačí a už to stačit ani nebude. Gardiner je první v čase 44:57. Takže Steven Gardiner pro vítězství v Dauha teď přidává i druhý úspěch v letošním ročníku Diamantové ligy. Jenom připomínám, že zatím se velmi pevně v té osmičce pro finále drží také Pavel Maslák, který má na svém kontě 12 bodů. Ten ve Stockholmu nestartuje. Steven Gardiner nakonec 44:58. Baboloky Tebe 44:99. Kevin Burle na třetím místě v letošním nejlepším čase 45:47. Ale Gardiner s Tebem si běželi svůj závod. Otázka, proč nakonec nenastoupil Matthew Hudson-Smith, protože měl být v dráze číslo 6, ale byl tam za ní náhradník. Jestli je to nějaké zranění nebo jenom nějaká momentální indispozice. 44:58 a dalších 8 diamantových bodů pro Gardinera, v tuto chvíli už jich má 16. Bloky Tebe je na tom ještě lépe, protože ten ke svým 15 bodům přidal body za druhé místo a těch je 7, takže už je na 22. Ale jestli to dobře počítám, tak Pavel Maslák by měl v tuto chvíli vlastně klesnout jenom o jednu příčku, protože se přes něj dostane Gardiner, takže Pavel Maslák je stále na 4. místě souboje o postup do finále Diamantové ligy. Pička žen a závodnice, která až dosud procházela soutěží bez zaváhání, Robejli Spejnádová. První chybička přišla na 4:65, ale 19-letá Venezuelanka rychle na tuto chybu zapomněla. A 4,65 m je pro ní vylepšení osobního rekordu a zároveň tedy vylepšení venezuelského rekordu, protože osobák Peňádové byl zároveň i venezuelským rekordem, takže o 5 cm posouvá ten 2 roky starý výkon. Poslední šance Perkovičové, jak uhájit svoji neporazitelnost v disku žen. Potřebuje přehodit 67:92. Ne. Perkovičová poražena. Perkovičová je poražena. Tohle bylo s přešlapem. Tohle bylo s přešlapem. Tam bude červený praporek. Ano. Přešlap. No, Perkovičová nezná moc dobře, jaké to je prohrávat. Dnes se o takovou školu pro Perkovičovou postarala Jami Perezová. Hned prvním pokusem rozhodla Perezová o svém vítězství 67:92, na to Perkovičová nedokázala odpovědět. Její nejdelší pokus měřil 67:75. Znovu Perkovičová, jak je jejím zvykem, víc křížků než zdařených pokusů. Tentokrát jí ty dva zdařené a měřené pokusy na vítězství nestačily. Ne, že by to něco zásadního měnilo na vedení Perkovičové v Diamantové lize, ale pro Perezovou je to určitě příjemná odměna. Sidorová ne.
byl poslední pokus na 4 metrech a 65 cm pro tuto ruskou tyčkařku, která tedy stále musí závodit pod neutrální vlajkou. Anželika Sidorová se dnes tedy na virtuální stupně vítězů nedostane, protože při nejlepším skončí čtvrtá. 455, to je její vlastně jediná výška, kterou zdolala. Zdolala ji hned na poprvé, na 465 neuspěla. Na rozdíl od Büchlerové, Bengtssonové a Pejnádové. A ještě Jarislej Silvová má šanci doplnit trojici úspěšných. Jarislej Silvová, která na své vstupní výšce jednou zaváhala, to bylo na 4,55. Na 4,65 se jí zatím také nedaří. Tyčkařkám právě fouká trochu nepříjemný boční vítr. To je asi to nejhorší, co může soutěž tyčkařů nebo tyčkařek potkat, protože je to vítr, který se snaží tyč vlastně vyvrátit do strany. A Silvová se s tím nevyrovnala. Takže také Silvová končí dnes na 5. místě. Tak je to dnes soutěž, ve které se favoritům úplně nedaří. Perkovičová vlastně po 16 závodech nalezla přemožitelku. Také v tyčce žen ani jedna z hlavních favoritek, Sidorová a Silvová, nevyhrají. Teď finišuje disk mužů a zatím stále vedoucí muž. Frederik Dacré takhle uzavřel svoji sérii. Ještě budou mít právo odpovědět Filip Milanov a Daniel Stoll, protože po třetích pokusech byli před Dacresem. Ten svůj nejdelší hod předvedl ve čtvrté sérii, 68-36. A teď tedy musí čekat, zda který z jeho soupeřů hodí 2-kilogramový disk dál. Filip Milanov, ten by si musel posunout své osobní maximum, protože zatím jeho belgický rekord má hodnotu 67-26. Ne, to se mu nepovedlo. Takže Filip Milanov končí na 4. místě výkonem 67 metrů 5 cm, což samo o sobě je pro Milanova velmi dobré. Letos ho čeká obhajoba stříbrné medaile z mistrovství světa z Pekingu. Tam prohrál pouze s Malachovským. No a teď Stoll. V tiskové konferenci hovořil o tom, že dnes určitě uslyší půlku své rodiny, protože v hledišti je snad 30 jeho příbuzných a ti budou tleskat druhému místu. Sice Stoll nevidí to, co vidíme my, tu virtuální linii vedoucího pokusu, ale myslím si, že i on má odhad dostatečný na to, aby věděl, že tenhle pokus na Dacrese stačit nebude, i když se zlepšil. 68 metrů a 13 cm, to je pro Stola velmi dobrý výkon. Ukázalo se, že umí být bojovníkem, ale tentokrát to na Jamajčana Dacrese nestačil. Takže vedoucí muž letošních tabulek, zároveň také vítězem Diamantové ligy ve Stockholmu. Vlastně první Dacresovo vítězství v Diamantové lize vůbec v celé jeho kariéře. Zatím nejlépe byl druhý v Oslo. Tak bratři Hartingové, zase Robert lepší Kristofa, ale Robert pátý, Kristof sedmý. A my se můžeme znovu přesunout do tyčky, protože tady už se bojuje na 4 metrech a 75 cm.
Pejnarová. Tentokrát nepřeletla. 19-letá Venezuelanka hranici, kterou ještě ve své kariéře nikdy nezdolala. Už těch 465, jak jsem říkal, byl venezuelský rekord. Vypadá to zvláštně, to bílé políčko u Angeliky Sidorobové stále. A Rusové nemohou startovat na mezinárodních atletických akcích. Pouze jedinci, kteří splnili podmínky IAAF, co se týká testů, co se týká třeba místa tréninku, tak aby byli snadno dosaženi k dalšímu testování. Nicole Bichlerová v Riu startovala v olympijském finále. Nakonec 6. místo pro ní nebylo vůbec špatným výsledkem. Její švýcarský rekord má hodnotu 4,78 cm. Také Bichlerová, stejně jako celá řada dalších tyčkařek, začínala s gymnastikou. Ovšem nikoli s tou sportovní, ale s moderní gymnastikou. To byl její první sport. Rozhodně dnes točí na své nejlepší umístění v rámci diamantové ligy. Ne. Tak ani pro Bichlerovou zatím 475 znamená úspěch. No a teď uvidíme, jak se s tlakem domácích fanoušků vypořádá Angelika Bengtssonová, protože 23-letá švédská závodnice rozhodně ukázala, že nervozitu už trochu se třásla. První výška, na kterou nastoupila 440 až na potřetí, a ze začátku to tady nevypadalo moc dobře. Druhá, pak 455, to už bylo lepší, ale až na podruhé, a na 465 jsme před chvilkou viděli její úspěch. Metry 75 cm, také v případě Bengtssonové je to útok na národní rekord. Zatím ho drží výkonem 4 metry 70 cm, to bylo z Pekingu. Na mistrovství světa před 2 lety za tento skok brala 4. místo za Silvovou, Janovou a Kryakopilovou. Světový trůn obsadila Katarína Stefanidiová z Řecka, která loni vyhrála jak na mistrovství Evropy, tak na olympijských hrách v Riu. Samozřejmě i dnes chybí Američanky, protože americká kvalifikace a zároveň tedy americký šampionát je za dveřmi. A to je pro americké atlety vždy první důležitý vrchol sezony, protože pouze úspěšní na domácím mistrovství mohou jet na světový šampionát. To je důvod, proč dnes Američany v podstatě neuvidíme. Stejně tak jako dnes uvidíme jenom pár Keňanů. Čekání na vítr. No, to je věc, o které se hodně diskutuje v souvislosti s tím zkrácením limitu pro skok. Ono to není o tom, že by tyčkaři potřebovali ten čas na nějaké soustředí, na nějakou koncentraci, ale většinou se čeká na to, až třeba ustanou porivy bočního větru. Je to docela důležité i z bezpečnostních důvodů. Ne. Záleží třeba i na zkušenosti vrchníka soutěže, který při tom kratším časovém limitu prostě nespustí stopky, nespustí ten odpočet dřív, než je dobrý vítr. To vypadá ovšem Bengtssonová, že se při tom pádu zranila, že se tam udeřila někam do nohy, do holeně, anebo nějaký svalový problém. Zřejmě
samozřejmě pro Bengtssonovou byl nepříjemný moment. Aha, jak tam dopadla na laťku, tak se jí možná trochu podlomila noha. Šla do napnutých nohou. Teď tam není vidět, co se stalo, ale podle toho prvního záběru to vypadá, že si trochu podvrtla kotník, tak jak dopadla přímo na laťku a místo toho, aby se tady zapíchla do dopadové plochy té matrace, tak jí nejprve noha trochu sklouzla a přitom si poranila kotník, tak teď držme palce Bengtssonové, aby to byl jenom nějaký drobný problém a nikoliv dlouhodobé zranění, které by třeba připravilo i o start na světovém šampionátu. Už jsem hovořil o tom, že dnes neuvidíme mnoho Keňanů, nějací se přeci jen najdou, například teď v závodě na 3000 metrů steeplechase, ale nejsou to, řekněme, ti nejlepší. Na startu není ani Conseslas Kipruto, ani Jairus Bíreč. Neuvidíme ani Amose Kiruje. Takže jako asi největší favorit představován Soufiane Al-Bakkali, který v Římě v souboji s Kiprutem zaběhl čas 8.05.17, zatím je druhý v letošních světových tabulkách. Francie a zkušený Juan Koval v roce 2014 se stal evropským šampionem v tom závodě, který byl poznamenán diskvalifikací Majdena Mechisiho. Je tam také Nelson Kipkogej z Bahrajnu, Clement Kimutai Kemboi a Lawrence Kemboi Kipsang, oba Keňané, další Maročan Hisham Sigueny, Etiopan Chalabejo, Keňan Nicolas Kiptanui Bet, Polák Christian Zalewski, John Catch, reprezentující Bahrajn, také další z těch keňských závodníků, kteří hledali své štěstí za hranicemi. Jemane Haile Selassie z Eritreje, Sebastian Marto ze Španělska, Emil Blumberg ze Švédska a Dan Ole Hesselbjerg. O tempo se má postarat Keňan Bernard Nganga společně s Maročanem Mohamedem Tinduftem. A ty Tindufci jsou přece jenom zkušenější tempaři, než třeba, co jsme viděli v Oslo v závodě žen, kdy právě jedna z vodiček se zastavila před vodním příkopem, způsobila tam hromadnou kolizi, nakonec se musela vracet, znovu přeskakovat, ale mimo jiné to také znamenalo, že původní favoritka ztratila síly a nakonec doběhla až na druhém místě. Teď zatím Nganga jasně vepředu, Al-Bakkali tak kontroluje celou situaci, ale úplně zatím není natěsno za vodiči. Soufiane Al-Bakkali, úplně jako 20-letý, bojoval o medaily na olympijských hrách v Riu, nakonec tedy doběhl na čtvrtém místě za Keňanem Kiprutem, Američanem Jagrem a Francouzem Mekisím. Al-Bakkali. Přesně to byl krásný závod s Kiprutem. Závod, ve kterém nakonec Kipruto dokázal zvítězit a potvrdit tu svoji pozici z nejvýraznějších osobností současného stýplu. Hisham Sigueny je tam za Al-Bakkalim. A pak už odstup Jemane Haile Selassie, John Catch, který pro svoji novou zemi Bahrajn reprezentuje od roku 2013, už dokázal vybojovat titul asijského šampiona.
Osobně si nemyslím, že by se dnes utočilo na čas někde pod 8 minut. Al Bakkali má dohodu podle těch split timeů, podle těch mezičasů na kilometry, že by se mělo běžet někam na 8.05, to znamená někam na osobní rekord El Bakkaliho. Možná, kdyby se jo dařilo, tak 8.04, tak aby El Bakkali utočil na letošní nejlepší čas Kypruta. Jinak ve Stockholmu se rozeběhla soutěž výškařek, bohužel už také skončila pro českou reprezentantku Michálu Hrubou. Míša Hrubá překonala 180 cm, na 185 už si připsala 3 nezdary. A to znamená, že dál nepokračuje, soutěže se už skáče 190. A za několik okamžiků by se měla rozjet také soutěž dálkařů, ve které nechybí ani čerstvý český rekordman Radek Juška. A jak už jsem říkal, 15-stovka mužů. V té se můžeme těšit na Jakuba Holušu. Tak teď už marocká dvojice vepředu, Tinduft a El Bakkali za ním, s tím, že Mohamed Tinduft odstoupí. 5.22 by měl být mezičas na 2 kilometrech, alespoň tedy podle plánů. Za El Bakkalim už je tam docela slušný odstup. Jemane Haile Selassie, stále teprve 19-letý stípler, který loni na juniorském mistrovství světa vybojoval stříbrnou medaili. Letos vylepšil eritrejský národní rekord. To bylo v tom již zmiňovaném souboji v Římě. A eritrejský národní rekord má teď jeho zásluhou hodnotu 8.11.22. Což je hodnota, na kterou by taky dnes mohl útočit, pokud se třeba ještě dotáhne k Bakkalimu, El Bakkalimu, protože tam by se mělo běžet někde pod 80. Haile Selassie je tedy třetí, za ním je tam Maročan Siguený a před Siguenym už je Keňan Bet a také je tam Johan Koval, který znovu běží ten svůj styl, to znamená ne úplně akceptuje tempo nejrychlejších na začátku, ale postupně se snaží zrychlovat. Johan Koval v Amsterdamu potvrdil svoji pozici špičkového evropského stýplera, když doběhl třetí za Mechisim a za Rasem Kajem z Turecka. Tak El Bakkali už zůstal vepředu sám. Sekundy pomalejší byl mezičas na 2 kilometrech, než kolik byl původní rozpis, to ještě nemusí, co se týká času, nic znamenat. Spíše nepříjemné teď pro El Bakkaliho, že je vepředu úplně sám. Ano, co se týká vítězství v dnešním souboji, tak El Bakkali už má před sebou jenom 800 metrů. Ale s časem to bude složitější. Jmené Haile Selassie stále na druhém místě, za ním už Koval, který si sebou přivedl také Nikolase Beta. Nikolaským tenový Bet, také teprve 20-letý závodník. Na rozdíl od keňské špičky, stál povolení startovat na tomto závodě. Co se týká Kaněnu, tak ta absolutní keňská špička už se musela stáhnout domů, protože keňský šampionát probíhá ve vysoké nadmořské výšce v Nairobi. To znamená, závodníci, i kdyby nechtěli, i kdyby chtěli zůstat v Evropě a startovat, i když jim to většinou federace nepovolí, tak i kdyby chtěli zůstat v Evropě a přijet až na poslední chvíli, tak by samozřejmě měli velkou nevýhodu proti těm, kteří už v Nairobi trénují, protože ten přechod do vysoké nadmořské výšky pro vytrvalce není vůbec jednoduchý. Taky už jsme v minulosti zažili řadu běžců, kteří patřili mezi nejlepší světové stýplery, ale ne a ne se dostat z té náročné keňské kvalifikace na velké akce, ať už to je na mistrovství světa nebo na olympijské hry. El Bakkali stále jasně vepředu. Ten útok na osobní rekord si myslím, že neklapne. Jmané Haile Selassie
stále s náskokem na Nikolase Kyptanu je Beta. Jan Koval už trochu ztrácí. Na páté příčce teď finišuje a velmi rychle finišuje Sebastian Martos. Tak uvidíme, jestli Španěl ještě půjde do souboje s Kovalem. Ten teď hodně zpomalil a Martos ho určitě porazí. A možná i další, tam je Etiopan Bejo a další z Keninu Kemboy. Už jsou před Kovalem. A navíc tam měl Koval problémy ve vodním příkopu a před ním je další z běžců. El Bakkali si běží pro vítězství, nebude to nakonec čas pod 80, bude to, řekněme, v úvozovkách jenom vítězství, 8:15:03. Haile Selassie je na druhém místě, 8:18, něco. Nicolas Kyptanui Bet 8:22 a zase nějaké drobné, možná nahoru dolů. El Bakkali 8:15:01. A pro El Bakkaliho jsou to tedy další diamantové body po druhém místě v Římě, tedy vítězství ve Stockholmu. A celkově 15 diamantových bodů jde před Konseslase Kyprota. Ale letos to průběžné bodování zase není až tak důležité a zásadní, protože jde jenom o to probojovat se do finále a ve finále Brusel a Curych, to jsou dvě finálová města, tak ve finále se začíná znovu od nuly, tam je to prostě vítěz bere vše, to znamená vítěz finálového závodu je také vítězem Diamantové ligy pro rok 2017. Tentokrát tedy žádné dopočítávání, žádné starty v dobré víře, tak jako v minulých sezónách, kdy některým závodníkům s velkým bodovým náskokem stačilo postavit se na start a v tu chvíli už měli jasné vítězství. No, a Haile Selassie mu úplně nevyšel ten poslední vodní příkop, trochu se tam zapíchl do hloubky, protože vodní příkop není stejně hluboký po celé své délce, nejhlubší je hned za překážkou a postupně směřuje vzhůru, to znamená, ta snaha je doskočit co nejdál, tak aby to už bylo na mělčinu. El Bakkali, Yemane Haile Selassie a Nicolas Kyptanui Bet, to je trojice nejlepších steeplerů. No, El Bakkali má stále všechno před sebou. Je pravda, že k marockému rekordu Brahima Boulamiho tomu času 7:55:28 a taky ještě docela daleko. Dálka se pomaličku chystá. My se těšíme na Radka Jušku. Dva jihoafričané, Godfrey Kocomokoena a Luvo Maniongo. A s nimi také Švéd Torneus, Australan Fabrice Lapierre, Švéd Otterling, Uruguayec Lassa a ještě třetí jihoafričan Rušval Samají. To jsou soupeři pro českého rekordmana. No a výška žen, jak říkám, už bez české účasti, protože Michaela Hrubá nakonec skončila na 9. místě. Hůř dopadla pouze Bianca Salmingová, která nezdolala svoji základní výšku. Ušval se mají. Zahájí soutěž dálkařů letos po čestu 8,49 m. Jihoafričané vedou letošní tabulky. Dál než Samany doskočil v tom jednom jediném závodě. V tom samém závodě, tedy v jihoafrickém počestu Luvo Maniunga. Ten tedy zapsal 8,65 m. Ale je pravda, že Maniunga dokázal tuhle vzdálenost už několikrát i znovu atakovat, naposledy Wengelu 862, předtím Šangaje 861, takže hodně vyrovnané pokusy Maniongy. Samají začíná v protivětru pokusem 8,04 m. Trefil téměř přesně odrazovou desku, chybělo mu 5 cm. Taktička žen vrcholí. Bengtsonová už dál nepokračuje, to
bylo celkem logické po tom zranění kotníku, takže už je to jenom mezi Robeilis Peinádovou a Nicole Butlerovou. Robeilis Peinádová. Její poslední pokus na 4,75, který není úspěšný. A právě teď je jasné pořadí, protože vítězkou ve Stockholmu se stane Nicole Butlerová, druhá Angelika Bengtsonová a třetí Robeilis Peinádová před Angelikou Sidorovou a Jarislej Silvaovou. Protože Peinádová, která měla čistý zápis až do 4,55, 465 skočila na podruhé, na rozdíl od svých soupeřek. No a Nicole Butlerová zase měla méně křížku ve svém zápise než Angelika Bengtsonová. Takže Nicole Butlerová má stále navíc před sebou ještě jednu šanci na 4 metry a 75 cm. Bengtsonová zatím ještě nemá u svého jména R, tedy retired, ale zatím jenom vynechala ty dva pokusy na 4,75. Tak jsem zvědav, jestli si to přeci jenom ještě nerozmyslí. Záleží na tom, v jakém stavu je její kotník. Butlerová už skončila, to je jasné. Další postupná výška by měly být 4 metry 1,80 cm. No ale moc nevěřím tomu, že Bengtsonová je ve stavu překonat tuto výšku, ale vypadá to, že to minimálně zkusí. Vypadá, že minimálně zkusí 4 metry 1,80 cm, což by bylo výrazné vylepšení jejího osobního rekordu. O 11 cm by si posunula Osovák a zároveň tedy švédský rekord. Nicole Butlerová tím úspěchem na 4,65 vylepšila svůj letošní osobní výkon. Tak ještě neuzavírejme pořadí ženské tyčky. Ještě stále Angelika Bengtsonová má právo říct poslední slovo. Co slovo? Dokonce dvě slova. Mezitím ale stihneme také sprint žen na 200 metrů. Sprint, ve kterém se tentokrát znovu tedy nepředstaví žádná z Američanek, ani žádná z Jamajčanek. Tady je Fanny Pelletierová z Francie, v dráze číslo 8, 20-letá francouzka, která se loni podílela na stříbru juniorské štafety na 4x100 metrů. Ella Nelsonová z Austrálie, to je vlastně už čtyřnásobná australská šampionka, protože Australané samozřejmě svůj šampionát stihli hned v začátku sezony. Muriel Ahoreová z Pobřeží slonoviny, to je zkušená závodnice, která má doma i dvě stříbrné medaile z mistrovství světa a také dvě stříbrné medaile z haly. Ivetla Lovová-Kolijová byla nakonec Oslo diskvalifikovaná. To byl takový vůbec zvláštní závod. Daphne Skipersová nejprve předčasně odstartovala, pak jí rozhodčí povolili startovat. Doběhla první, pak se objevilo, že je diskvalifikovaná, a pak se zase objevilo, že není diskvalifikovaná a že diskvalifikovaná je Ivetla Lovová. Čtvrtá dráha Rebeka Házeová z Německa, třetí dráha Estelle Garciaová ze Španělska. Když už jsem hovořil o tom počtu domácích titulů, tak Ester Garciaová už jich má dokonce 7, včetně 3 štafetových. Chrysler Emanuelová, to je 25-letá Kanaďanka, která se už letos začíná blížit ke svému osobáku, 22,86 v americkém Gainesville, rodačka z Scarborough v Ontariu. No a Elin Östlundová, 26-letá domácí sprinterka, letos zatím posunula hodnotu osobního rekordu na 23,76, což by přesto v téhle konkurenci nemělo stačit. Letos se tři závodnice dostaly po 22 sekund. Tori Bowieová, Shawnee Millerová, Uibová a Elin Thompsonová. To bylo v tom rychlém závodě v Eugene. Všechny tři se dostaly po 22 sekund. Jinak dvoustovky se také týká ta momentální věc, která hýbe světovou atletikou. Ta snaha některých členů IAAF zrušit světové rekordy, které byly dosaženy před lety. Co se týká dvoustovky, tak by se to vlastně týkalo světového rekordu Florence Griffithové Joynerové. O svůj čas by přišla i Marion Johnsonová a
Světovou rekordmankou by se mohla stát Daphne Skiprasová svým časem z Pekingu. 21.63. No a byl by to takový světový rekord od zeleného stolu. Nemyslím, že to je úplně správný postup. Teď zatím skvělý start Muriel Ahureové z pobřeží slonoviny, ale ve druhé dráze také Emanuelová z Kanady. Ahureová zatím na prvním místě, Emanuelová teď odráží útok Házeové. A nakonec dokonce ještě Emanuelová útočila na Ahureovou. Vítr dozad 1,1 metru za sekundu. Ahureová nakonec první 22.68. Emanuelová o setinku za ní. Osobní rekord pro Kreisl Emanuelovou a osoba také pro Rebeku Házeovou. Emanuelová 22.69, Házeová 22.76. Tak Kreisl Emanuelová hodně odkrojila ze svého osobního rekordu. Ten si vytvořila na olympijských hrách v Riu, kde zaběhla čas 22.80. Tak má docela zvláštního koníčka Kreisl Emanuelová. Z každého města, ve kterém je, si musí odvést malou skleničku, panáka. A prý už má doma docela slušnou sbírku. Teď má tedy ze Stockholmu nejenom toho malého panáčka, ale také velký osobák, 22.69. To je docela slušné zlepšení. A 22.76 pro Házeovou, taky pěkné. 22.82 pro Ivet Lalovovou-Koliovou, její letošní nejlepší čas. Estela Garciová, také osobák, 23.16. Michal Torneus, a rozjíždí se soutěž dálkařů. Torneus v první sérii. 8 metrů a 6 cm jde na první pozici. Radek Juška zahájil výkonem 7 metrů a 78 cm. V tuto chvíli Radek Juška na třetím místě za Torneusem a Samájem. Torneus o 2 cm jde před Samáje a zajímavé je, že zatímco Samájovi foukalo proti 1,2, tak Torneus měl v zádech 1 metr a 3 desetinky. Trefil téměř ideálně odrazovou desku. V podstatě nechal na ní už jenom 2 cm. To moc lépe nejde. Takže Turneus a Alessia Trostová bojuje o 190 cm. To určitě překvapení, kdyby vypadla už na této výšce, protože Alessia Trostová poté, kdy se skoncentrovala už vlastně jenom na výšku, stabilizovala svoji výkonnost. I když letos zatím Alessia Trostová moc nezávodila, představila se vlastně v té letní části jenom na Diamantové lize v Římě, kde to bylo 191,90, no ve Stockholmu to lepší nebude. 190 po třetí schazuje, je nazlobená a končí stejně jako Mirela Demirevová na této výšce. 6 závodnic pokračuje dál. Maria Lasickéneová, Julia Levčenková, Kavala Lečvinková, Oksana Okuněvová, Sofie Skulgová a také Erika Kensiová, která skočila 190 na podruhé. Všechny předchozí zvládli tuto výšku na poprvé. No a teď Manionga a jeho odpověď, poslední muž v první sérii dálkařských pokusů. A zároveň vedoucí závodník, vítr v zádech 3 metry za sekundu, nebo 3,3 dokonce. Takže tenhle pokus by nebyl započítán jako osobák nebo jako letošní lepší výkon, ale do soutěže to samozřejmě stačí. 8 metrů 36 cm a Luvo Manionga jde na první pozici před Torneuse. O 30 cm přeskočil Švéda. Radek Juška klesl na čtvrté místo. A je tady další z jeho Afričanů. Rošval Samájí, ten je momentálně tady na třetím místě, 8.04.
Tohle byl lepší vítr pro Samáje. Místo proti větru tentokrát vítr dozad. Praporek se třepetá docela dost, ale ve chvíli, kdy skákal Samaj, tak to bylo pod 2 metry, 1,3 metru za sekundu a Samaj 8 metrů 29 cm, takže jde přes Torneuse. Student univerzity v Johannesburgu, kde je jeho hlavním oborem management veřejných staveb a management dopravní infrastruktury. Kamila Ličvinková ve výškařském sektoru se už posunuli závodnice na 194 cm. Kamila Ličvinková, která dokázala na domácím závodě vybojovat titul halové mistryně světa v roce 2014. Se o něj dělila ve finále. 94 skáče na poprvé. Myslím si, že až se podívá na tenhle pokus, tak bude ještě spokojenější. Tohle bylo dobře technicky provedené. Maria Lasickinová. To je závodnice, která letos zatím jako jediná dokázala překonat 2 metry, dokonce výrazně Vengelu překonala 204 cm. Teď Sofie Skugová, která si na Stockholm naplánovala útok na osobní rekord. Teď je na Stojanech přesně hodnota 194 cm, což je osobák této Švédky. To je výška, kterou překonala v Riu. A má nominaci na mistrovství světa, má splněný limit. To se jí zatím vůbec nedařilo. Ty předchozí závody, ať už to bylo v hale nebo venku, byly neúplně povedené. Vlastně jenom jednou jedinkrát se dostala přes 190 cm. To bylo ještě v hale v Tampere. Nebyla ani na halovém mistrovství Evropy. Vzhledem ke svým zdravotním problémům. Teď ovšem Stefan Holm tančí společně se Skugovou, protože 194 cm je vyrovnaný osobák a splněný limit pro start na mistrovství světa v Londýně. Stodesítka překážek a znovu se můžeme podívat také na vedoucího závodníka letošních tabulek. Co se týká diamantových bodů, Orlando Ortega, to je muž, který sice letos nevyhrál ani jeden závod diamantové ligy, ale byl dvakrát druhý. Teď Lasickinová, která padla 194 úplně s přehledem. Stockholmu zvítězila už v roce 2014, samozřejmě tehdy ještě pod svým dívčím jménem. A stačilo jí k tomu právě 194 cm. Rekord tohoto meetingu ovšem drží Blanka Vlašičová, 2 m a 7 cm. To byl vlastně jeden z nejkvalitnějších výkonů celé atletické historie. Pouze Stefka Kostadinová se dostala výš. Teď tedy 110 překážek. Shane Brathwaite, to je 27-letý překážkář z Barbadosu, muž, který drží mimo jiné také rekord své země. Takové trošku atypické štafety na 4x200 metrů. Antonio Alcanaz, letos si Jihoafričan vylepšil na Odložilově memoriálu osobák na 13-11. Andrew Pozzi, to je muž, který zatím svých největších úspěchů dosáhl v hale na 60 překážek. Orlando Ortega, čtvrtá dráha, stříbro z olympijských her. Tam nestačilo pouze na Jamajčana McLeoda. Sergej Šubenkov už také smí závodit. Viděli jsme ho v Šangaji, kde byl pátý, v Římě třetí. Teď by chtěl vyhrát. Orel Manga v dráze číslo 6. No a v sedmé dráze Damien Cikir z Polska. Polák, který loni nechyběl ve finále mistrovství Evropy v Amsterdamu. Favorité samozřejmě Orlando Ortega ve čtvrté dráze, Sergej Šubenkov v dráze číslo 5. Sergej Šubenkov, který tedy bude mít šanci obhajovat titul mistra světa, který získal
před 2 lety v Pekingu i letos v Londýně. Vzhledem k tomu, že má od IAAF už důvěru. Uvidíme, co Andrew Potts z Velké Británie v dráze číslo 3. A samozřejmě, co ex-mistr světa Shane Brathwaite. Lehký vítr dozad, což nad překážkami může, ale taky nemusí být výhoda. Ono to může znamenat, že závodník naběhne příliš blízko k překážce. Někdo odstartoval špatně. Poci je přišel nejrychlejší. Uvidíme, co na to řekne počítač. Mezitím se podíváme na Maniongu v druhý pokus. To bylo daleko. Radek Juška se zlepšil na 7,88, zůstává na čtvrtém místě. Za Maniongou, Samájem, Torneusem, Maniunga teď 828. Zlepšení to není. Tak. Naštěstí Maniunga nemá žádnou paruku nebo příčesek, který by mu spadl a který by ho okradl třeba o půl metru, tak jako jsme to viděli před několika dny v Oslo, protože samozřejmě podle pravidel i vlasy, které takhle odpadnou, znamenají tu první stopu v písku. Tak u Maniongy opravdu s tím, že by ho vlasy někde pokazili, že by mu pokazili výsledek, tak s tím problém není. Viděl jsem dobře, Poci. Bez Poci ho už to bude. A na rozdíl od rozhodčích v Oslo jsou ve Stockholmu arbitři precizní. Takhle to prostě má být, taková jsou atletická pravidla a platit by měla za všech okolností a pro každého. Takže Brathwaite první, Alkana ve druhé, potom volná dráha, ve čtvrté Ortega, v páté Šubenkov, v šesté Manga a v sedmé Tikier. Takže dva mistři světa, stříbrný z olympijských her. Africký šampion Alkana ve druhé dráze. A špatný start. Alkana. Myslím, že to byl právě vítěz afrického šampionátu z loňského roku. Vítěz Odložilova memoriálu v tom pro něj rekordním čase 13.11. Tím pádem tady také jihoafrický rekordman Antonio Alcana. Ještě uvidíme, co počítač. I podle počítače, podle reakčního času, je tam Alcana. To zhoupnutí, ten neklid v blocích, to si myslím, že teď Alcanu bude stát start. Na druhou stranu je třeba říct, že ve Stockholmu jsou tedy bloky hodně přísně nastavené. Uvidíme, jestli se poběží v pěti. Ostatně dnes si na to musíme zvyknout, protože mužský sprint na 100 metrů nebude o nic pohodší. Julie Levčenková zvládla. Ano, 194 na podruhé pro Julii Levčenkovou. A také mladá Ukrajinka se tedy přehoupla přes tuto výšku.
přes kterou kromě Skugové, Ličvinkové a Lasickinové zatím nikdo další neprošel a už ani neprojde, protože Okuněvová i Kinsiová 3x194 schodili. Takže 19-letá Levčenková si vyrovnává letošní nejlepší výkon. Viděli jsme ji letos třeba v Banské Bystrici, v Hustopečí, v Třinci. To znamená, máme s ní i své bohaté divácké zkušenosti. Tak Antonio Alcana už je taky pryč. Teď by možná Ciker mohl požádat, jestli by ho nemohli přesunout do nějaké dráhy, kde by pro jeho bloky bylo trochu víc místa. To je samozřejmě nevýhoda historického olympijského stadionu ve Stockholmu. A teď už konečně vše v pořádku. Brad Pitt má vedle sebe spoustu místa, běží jaký solo závod, ale výborně jde přes překážky Šupenkov a také Manga. Šupenkov na prvním místě, ještě na něj útočí také Ortega a myslím, že to stihl Orlando Ortega nakonec na první místo s tím hlubokým předklonem. Ano, těžko říct, vítr v zádech 3,5 metru za sekundu, buď Šupenkov, anebo Ortega, ale já bych sadil spíš na Ortegu. Orlando Ortega měl výborné poslední dvě překážky, zacíloval a je to tak. Orlando Ortega 13.09, Sergej Šupenkov 13.10, Shane Brathwaite 13.25 na třetím místě. Takže Orlando Ortega nakonec přeci jenom tenhle souboj zvládl, nebude to jeho letošní lepší čas vzhledem k příliš prudkému větru dozad, tedy alespoň co se týká statistik. Jinak to samozřejmě jeho nejlepší letošní čas je. Ale nezapíše se do tabulek jako čas s dovolenou podporou větru. Sergej Šupenkov 13.10. Nádherný souboj této dvojice. Samozřejmě i pro Šupenkova nejrychlejší 110 překážek v sezóně. Ruský Wonderboy nakonec těsně prohrál. To je vždycky cílová fotografie 110 překážek s těmi hlubokými předklony, s tím cílováním. Orlando Ortega se teď předklonil o něco hlouběji než Sergej Šupenkov. Ve výšce už se bojuje o osobní rekord Sofie Skugové. Na 197 cm už se představila Kamila Ličvinková a také Julie Levčenková. Ani jedna z nich tuto výšku nezdolala. Skugová také schazuje. No, na startu svého rozběhu se pomalu přesouvá mistryně světa z Pekingu Marie Lasickinová. Ještě jednou protipohled na souboj. Šupenkov měl opravdu skvělý start. Výborně odstartoval také Manga z Francie. Ale v závěru to byl Ortega, kdo byl nejrychlejší. Tady je 24letá Maria Lasickinová. Skutečně závodnice, která momentálně nemá konkurenci. V roce 2014 si s Kamilou Ličvinkovou podělila titul halové světové šampionky. O rok později pak v Pekingu dokázala porazit i Blanku Vlašičovou, i Anu Čičerovou. Všechny tři překonaly 2 m 1 cm, ale Lasickinová měla nejlepší zápis, tehdy tedy ještě Kučerovová. Jak to vypadá v dálce?
Radek Juška má za sebou třetí pokus 7,69, takže si nepolepšil a tohle není zlepšení. Zlepšil se Urgovec Lasa, to ano, ten si ve třetí sérii zapsal 7,92, Michal Torneus přešlap. Rušval Samají 805 cm, takže zůstává druhý. Takže stále pořadí Manionga, Samají, Torneus, Lasa šel před Jušku. Juška na pátém místě. Si závodníky zatím nesmí. Uvo Manionga. Vždycky rekordman nakonec tenhle pokus vypustil. A pokud projde ten návrh na rušení historických světových rekordů, tak dálce zmizí z tabulek Mike Powell, Bob Beamon. Já nevím. Nicole Bichlerová si připisuje své první vítězství v diamantové lize. 4 metry 65 cm. Její letošní nejlepší výkon. Bengtsonová druhá, třetí Pejnádová ve svém osobním a zároveň tedy i v národním rekordu rozhodoval počet pokusů, které potřebovaly jednotlivé závodnice na postupných výškách. 1500 metrů, to je disciplína, která nás také zajímá. Jakub Holuša, který před několika dny v Oslo vybojoval první diamantové body za 8. místo. Teď ho tady čeká další bitva. Potřebuje přidat nějaký další bodík, zatím tady má ten jeden, což ho řadí v celkovém pořadí na 16. místo a nezaručil by mu to postup do finálového závodu. Asbel Kiprop, to je jednoznačný favorit, trojnásobný mistr světa, olympijský šampion z Londýna. Kiprop nebyl narozen v době dešťů. Al-Sadiq Michu z Bahrajnu, to je národní šampion na 800 metrů. To bylo ovšem ještě v marockých barvách. Timothy Cheruiyot. Teprve 21-letý keňský mílař. V Nairobi dokázal vyhrát národní šampionát. 15-stovka už se běžila. Asbel Kiprop doběhl třetí, to znamená, také on má jistou nominaci na světový šampionát. Marcin Lewandowski, Abdelaty Igider z Maroka, Ryan Gregson z Austrálie, Jakob Ingebrigtsen, tenhle 16-letý mladíček, který v Oslo vylepšil svůj osobák na míli už na 3:56:29. Znovu opakuji, nejmladší závodník, který zaběhl míli pod 4 minuty. David Torrens, reprezentant Peru, Aman Wote z Etiopie a Kumari taky z Keni a také ještě dva kenští vodiči, Elijah Kipchirchir Kiptu a Andrew Kiptu Rotich. Taková je sestava celkem 13 mílařů. Mezi nimi Jakub Holuša, jehož nejlepší čas z loňského Monaka 3:33:36 je samozřejmě zároveň také českým rekordem. Osmistovka za minutu 1:50, takový je plán pro Rotiče. Výsledný čas by měl být někde okolo 3:30, pokud se vše zadaří podle plánu. Zatím nejrychlejší 15-stovka se běžela v Hengelu v této sezóně, Al-Sadiq Michu. Tam zaběhl čas 3:31:34 a vylepšil si tak docela výrazně svůj osobní rekord. Al-Sadiq Michu trošku hledal
za koho, že by mohl běhat. Uvažoval i o Kazachstánu. Nakonec nabídka z Bahrajnu byla nejlukrativnější. To je možná věc, na kterou by se IAAF měla zaměřit víc. Je to v agendě, je to v plánu. Jsou vlastně pozastaveny tyhle přestupy, řekněme, z finančních důvodů. Kyprop zatím v nějakém čtvrtém, pátém místě. Jakub Hluša se drží za Marcinem Lewandowským. Ztratil. Přece jenom unavený Jakob Ingebrigtsen. Myslím si, že ten program je teď pro ně až příliš rychlý. Tak, poslední čtvrtka, poslední 400 metrů. Vepředu zatím stále Abdelaty Igider. Zkušený 30-letý Maročan. Teď se tam posouvá také Michu a Čerujot. Čerujot na prvním místě, Michu druhý, Voté, Kyprop zatím čtvrtý a s odstupem bude mít co dělat, aby v závěru ještě dotáhl svoji ztrátu. Zatím stále vepředu Timothy Čerujot, keňský šampion, teď na první pozici, dotahuje se k němu Aman Voté z Etiopie, ale pořád to nestačí, také Alsadik Michu to zkouší, ani on nemá dost sil na to, aby porazil Timothyho Čerujota. Timothy Čerujot 3:30:78, nejrychlejší 15-stovka této sezony na světě. 3:30, nakonec tedy 77 podle cílové fotografie. Alsadik Michu 3:31:49. Aman Voté 3:31:07 a Jakub Hluša, jestli jsem dobře sledoval, se tam v závěru posunul až někam na páté místo, to by byl skvělý úspěch pro Jakuba Hlušu. Jakub Hluša skutečně pátý, 3:34:26, takže Jakub Hluša v letošním nejlepším čase a na pátém místě před Gregsnem, Lewandowským, Torrensem, Igiderem. Skvělá práce, skvělý výkon opavského mílaře. Tak s tímhle během může být Holoubek spokojen. Tady sledujeme ještě jednou, jak souboj o vítězství, ale tak i tu bitvu o páté místo za Kypropem. Tam byl houf běžců a z něj byl nejrychlejší Jakub Hluša. Timothy Čerujot. Také trochu nové jméno. Už běžel v finále mistrovství světa v Pekingu, skončil na sedmém místě. Má stříbro z loňského afrického šampionátu. Jak říkám, letos nejrychlejší v Nairobi na keňském mistrovství, což v té vysoké nadmořské výšce zaběhnou čas 3:41:0, ručně měřený, je určitě taky známka výkonnosti a hlavně to, že porazil skvělé keňské míleře, včetně Kypropa. To zopakoval a navíc v čase 3:30:77, což je pro něj zároveň vylepšený osobní rekord. Čerujot, možný spolufavorit mistrovství světa. Manny Younga, také možný favorit pro světový šampionát. Škoda, že se režie trošku víc nevěnuje i dalšímu průběhu, protože Radek Juška se ve čtvrté sérii zlepšil na 7 metrů a 92 cm a zatím je čtvrtý. Vrátil se před Emiliano Lassa, má stejný výkon, 7,92, ale lepší druhý pokus. No a Manny Younga, ten přidává další dlouhý skok. 8,36 v první sérii, teď to bude zhruba na stejno. 8:33, tentokrát s menší podporou větru. 1,4 metru za sekundu v zádech. Dvou
Manny Yonga. Kamila Ličvinková. A její boj o 197 cm, který je úspěšný. Kamila Ličvinková jako jediná doprovodí Marii Lasickénovou na 2 metry, protože jak Sofie Skugová, tak Julie Levčenková 197 třikrát schodili. Kamila Ličvinková si vylepšila letošní lepší výkon o centimetr. A teď to zkusí na 2 metrech, což je výška, kterou ještě Ličvinková ve své kariéře nepřekonala. Tady se rozloučíme se Sofie Skugovou. V olympijském finále skončila na 7. místě. Tam přelétla 193 cm ve finále, 194 v kvalifikaci. To byl a stále je její osobní rekord, dnes si ho vyrovnala. Ale neposunula. Ale spokojená, naprosto spokojená. Suverénně splněný limit pro start v Londýně. Navíc výška, kterou pokud zopakuje na olympijském stadionu v Londýně, pak to určitě bude stačit na postup do finále. Už jsme dnes viděli jeden sprint s pouhou pěticí závodníků. Na stovce hrozilo něco podobného. Nakonec pořadatelé doplnili z toho národního programu tu pětici běžců, která byla připravena původně startovat. Takže se představí také Austin Hamilton. Druhé dráze Junior Perez, mimochodem Hamilton zaběhl v tom prvním běhu na 100 metrů, který se dnes běžel vlastně před programu osobák 10.35, Junior Perez letos 10.10, tak jeho osobák Ben Youssef Mejty, ten už ve své kariéře dokázal prolomit i 10-sekundovou hranici, zkušený 30-letý sprinter z pobřeží Slonoviny. Ve čtvrté dráze hlavní favorit André de Grasse. Zlepšuje se závod od závodu, naposledy to bylo 10.01 v Oslo. Ale pořád ještě má jak zrychlit. Alex Wilson, dráha číslo 5 pro švýcarského sprintera Jolanda Martina ve dráze číslo 6. Vlastně jeden z těch nejzkušenějších závodníků. No a další běžci, kteří už dnes běželi. Ryan Shields, letos 10.16, jeho osobní rekord. A Julian Reuss, německý sprinter, dráze číslo 8. Ten doběhl druhý v tom prvním běhu na 100 metrů. Začíná to být docela složité. Tam byl druhý právě za Hamiltonem. Samozřejmě favorit největší v dráze číslo 4. André de Grasse na olympijských hrách v Riu nastupních vítězů na stovce i na dvoustovce. Na dvoustovce druhý za Boltem, na stovce třetí za Boltem a Gatlinem. Další bronz pak přidal i ve štafetě na 4x100 metrů. A před sezonou 2017 vyhlásil, že je připraven porazit Bolta. Chce ho porazit dřív, než Usain Bolt skončí s atletikou, takže mu zůstává jediná šance. Mistrovství světa v Londýně a jediná trať, stovka. Protože Bolt dvoustovku v Londýně nepoběží. Čtvrtá dráha, de Grasse. Start v pořádku, výborně odstartoval Junior Perez ve druhé dráze, ale dopředu už jde de Grasse v dráze číslo 4 a také Mejte ve třetí dráze. De Grasse si běží pro vítězství a čas 9.70, ovšem s větrem v zádech.
téměř 5 metrů za sekundu, takže 9,69 nebude letošní nejlepší výkon. Bude to letošní nejlepší větrný výkon, to ano. S podporou větru v zádech nikdo tak rychle neběžel, 9,69. To by samozřejmě byl vlastně druhý nejlepší výkon celé atletické historie, ale všechno to kazí ten záznam větroměru. Ale jo, Degras zrychluje závod od závodu. O tom žádná. Těžko samozřejmě dopočítávat. Existují různé vzorečky, jak přepočítat větrný čas na bezvětrný. Všechny vzorečky jsou samozřejmě jenom taková hra s čísly. Prostě dnes Degras 9,69, Matey 9,84, Shields 9,89, Perez 9,92, Julian Royce 9,99. Tahle radost z překonání 10 sekund určitě bude i pro Němce velká, přestože samozřejmě nebude tenhle čas zapsán jako jeho osobák, ten zůstane 10,01, ale už ví, jaké to je běžet pod 10, sice s podporou větru, ale ví. No, i Degras si teď tedy vyzkoušel, jak běhat. Tady Radek Juška a jeho pokus v dálkařském sektoru, který je za 8 metrů výborně. Radek Juška, který letos dokázal vymazat z historických tabulek český rekord výkonem 8 metrů a 29 cm. Teď přidává další 8-metrový skok 8,09. 8 metrů a 9 cm, takže druhý nejdelší skok této sezony pro Radka Jušku a posun před turnéu se na třetí místo. Tak, fotka s časem 9,69, New World Leading, to je trochu nadnesené. Ano, je to nejlepší větrný čas této sezony, to ano. S tím se souhlasit dá. Maniunga. Zatím 8 metrů a 36 cm stačí tomuto Jihoafričanovi na první pozici. Samaj se nezlepšil ani v páté sérii. Maniunga to má v nohách. Zase se ještě proběhl ve vzduchu. A zase to bude slušný pokus, 8 metrů a 20 cm. 8,36, 8,28, pak ten jeden proběhnutý, sice změřený výkon, 2,56, ale to skutečně nic neznamená, ale pak 8,33 a 8,20. 2 metry na stojanech. Maria Lasic-Keneová, jediná výškařka, která letos dokázala podobně vysoko položenou laťku zdolat. A další důležitý zápis pro Lasic-Keneovou. Je to skutečně kategorie, ve které se zatím pohybuje pouze tato 24-letá ruská závodnice. 2 metry na poprvé zdolala. Tak kolik půjde na stojany? 2,5. Samozřejmě teď ještě Ličvinková, ale Ličvinková na 2 metrech dvakrát neúspěšná. A neúspěšná i po třetí, když teď to bylo těsné, tak Ličvinková se teď ptá, proč? Proč? Prostě proto, že o laťku zavadila. No na druhém místě letošních tabulek tak stále zůstává Nafisatu Tiamová ze svého geciského víceboje.
protože Nafisatu Tiamová v Getsisu překonala 198 cm. Ličvinková teď tedy vylepšuje svůj letošní lepší výkon na 197, ale jediná výškařka, která letos zdolala 2 metry a zdolává je pravidelně, je Lasicke Neová. Předvedla to v Eugene, v Opole, v Římě, v Engelu, dnes ve Stockholmu. A na stojany jde 2.06. Osmistovka žen je závěrečnou běžeckou disciplínou dnešního programu. A když jsme hovořili o té snaze Mezinárodní asociace atletických federací zrušit historické světové rekordy, ta snaha by měla být završena už letos v srpnu na kongresu, na zasedání, které bude součástí mistrovství světa, tak samozřejmě se to týká i světového rekordu Jarmily Kratochvílové, který platí od 26. července 1983 a má hodnotu 1,53,28. Olga Ljachovová, Lincí Šarpová, Angelika Čichocká, Zelina Bichlová, Anita Hindrichs-Dotyrová, Melissa Bishopová, Rosemary Almanzaová, Franci Nielsabová, Lovisa Lindová a Jennifer Medousová. Taková je sestava. Medousová by se měla postarat o tempo. Lovisa Lindová ze Švédska. Oslo. Zaběhla čas 1.59.23. Cindy Nielsenová, to je hlavní favoritka tohoto běhu. Je tam dráze společně s Rosemary Almanzaovou z Kuby. Tady Melissa Bishopová z Kanady, stříbrná z mistrovství světa z Pekingu. Za Marii Arzamasovou doběhla na světovém šampionátu druhá. Anita Hindrichs-Dotyrová, mladá 11-letá Islanďanka, se dělí o čtvrtou dráhu se Selinou Pichlovou. Angelika Čichocká, zkušená polská půlkařka, mimo jiné stříbrná z mistrovství světa. Ale z roku 2014, tedy ze šampionátu, se konal v Polsku. Lincí Šarpová ve druhé dráze a Olga Ljachovová z Ukrajiny dráze číslo 1. Ljachovová, která má doma stříbro z evropského šampionátu v té kategorii do 23 let z roku 2013. Melissa Bishopová. V Riu vylepšila svůj osobní rekord na 1.57.02. Přesto to na medaili nestačilo. Byla čtvrtá za Semenejovou, Nisobovou a Vambujovou. Si Bishopové se na rozdíl od jejich soupeřek netýká žádné testování, zda nadměrná produkce mužských hormonů nějakým způsobem zvyšuje výkonnost na osmistovce. Si každému přijde logické, že ano, ale je zapotřebí to pregnantně dokázat. Do té doby Kaster Semenejová nemusí užívat léky, které užívala ještě předloni. A tehdy byla průměrná půlkařka, teď už je zase suverénně společně s Vambujovou nejlepší. Jennifer Medousová se postará o tempo a výsledný čas by měl být někde pod 2 minuty, to je plán. Zatím je tam Franci Nielsabová z Burundi jako hlavní favoritka tohoto závodu, stříbrná z olympijských her. Se tam vede také Melissa Bishopová, která si drží pozici uvnitř na třetím místě u mantinelu, vnitřního mantinelu. Také Lovisa Lindová ze Švédska chce využít jednak rychlý závod a jednak také to, že je před domácím publikem Medousová. Tam trošku přibrzdila soupeřky, nestačila odstoupit dovnitř. Teď už Franci Nielsenová táhne celé startovní pole, za ní se tam tlačí Bishopová, teď trošku zavřená, teď by se potřebovala dostat někde ven kolem
Almanzaové. Stále Nyon Sabová vepředu, Almanzaová, ale jde do tohoto souboje. Také Lindová teď obíhá Almanzaovou druhou dráhou. Trochu si prodloužila tu osmistovku, nějakých 3,5 metru. Zatím Nyon Sabová stupňuje svůj závěr a běží si pro vítězství. Lindová se posouvá na druhé místo, ještě bude odrážet nápor Bichelové, ale odrazí ho Nyon Sabová. První čas 1:59:12, takže splněný plán, aby se běželo po 2 minuty. Po 2 minuty se dostala i Lovisa Lindová, i když si myslím, že to vylepšení osobního rekordu a ani švédského rekordu nebude, protože Lovisa Lindová má zatím osobák 1:59:23. Švédský rekord je 1:59:20. Jeho držitelkou je Abeba Regaviová. Takže Francine Nyon Sabová 1:59:11. Lovisa Lindová 1:59:41. Zelina Bichlová 1:59:66. Pod 2 minuty se dostala i Melisa Bishopová. Na 4. místě 5. Olga Ljachovová a také 6. Rosemary Almanzaová. Tak. Těžko říct, jestli se usmívá, nebo jestli to byla křeč z finiše. Tady už by to úsměv asi měl být ve tváři Francine Nyon Sabové. Takže využila toho, že na startu chyběla vítězka 3 předchozích závodů, Kástra Semenejová. Je to opravdu letos hlavně o trojici: Semenejová, Vambujová a Nyon Sabová. Ostatní odsunuty trochu do pozice. Přihlížejícího davu. Šestá série dálkařské soutěže nepřinesla zlepšení pro Radka Jušku, 7 metrů 75 cm, ale ani pro žádného z jeho soupeřů, takže Radek Juška na 3. místě v diamantové lize ve Stockholmu výkonem 8 metrů 9 cm, vítězem Luvo Manionga, a uvidíme, zda ještě stačí něco přidat ke svému pokusu. Ne. 836 zůstane zapsáno jako jeho nejdelší skok a levý kotník teď, nebo levá noha, teď trochu zradila Manyongu. Tak to je pohled, který nevypadá vůbec dobře. Levá odrazová noha. A nějaký problém, který se teď snaží vykomunikovat se zdravotníky. To je teď opravdu nepříjemné období, protože Manyonga samozřejmě potřebuje hlavně finišovat se svojí přípravou směrem k mistrovství světa a ne léčit poraněný kotník nebo nohu. Sama se tam okamžitě přišel podívat, co se děje, a podpořit svého kolegu. Maria Lasicka-Neová, 2,6 cm. Nepřekonala ani na poprvé, ani na podruhé, a teď má poslední 3. šanci. Jak zase posunout letošní světové tabulky. Ne. Suverénní je, ale 2:06. Ani osobní rekord zatím tedy nezapsala. Prozatím to v sektoru výškaře vypadá celkem jednoznačně, pokud by si člověk měl na někoho vsadit směrem k mistrovství světa nebo směrem k dalším závodům, tak je to právě Lasicka-Neová. Připomínám, že ve výšce Michaela Hrubá skončila na 9. místě, takže bohužel bez diamantových bodů, na rozdíl od dálky, kde Radek Juška bere 6 diamantových bodů za 3. místo a rázem se posouvá na 5. pozici průběžně. No a skvěle dnes zazávodil také na 1500 metrů Jakub Holuša, protože Jakub Holuša doběhl 5. V tuto chvíli má tedy 5 diamantových bodů s tím jedním, který už měl.
a zvyšuje svoji naději na start ve finále. Takový byl dnešní večer ve Stockholmu, taková byla dnešní Diamantová liga. Připomínám samozřejmě, že vás na programu ČT Sport čekají další a nejen atletické přímé přenosy. Atletika se objeví už o příštím víkendu z mistrovství Evropy reprezentačních týmů v Lille. Takže pokračujte dál z vysílání České televize. Hezký den.